Jsme tam udělali chybu, že jsme seděli každý až úplně na straně. Kde? No, na té čtvrsračce, jak nám málem spadly ty vůky. No, třetí nebo čtvrtý. Jako tady. Yeah. No.
zaslechli. Mě zajímalo, co se tam stalo ráno, že to stálo fakt za 5 minut. Je to pravda. Taky by tě to zajímalo. Chceš zítra lyžovat tady, nebo se chceš se kam podívat? Podíváme se na předpověď. No, podle předpovědi. Blikáš. Zavibrovalo přes celou hůlku až ke mně. Bereš hůlky? Ano. Já budu baťoch.